5 věcí, které narcistická matka dělá, když si nastavíte své vlastní hranice. Za prvé staví se do role oběti. Když si nastavíš hranice, tak vlastně ona překroutí tu situaci a chová se tak, jako by jí bylo ublíženo. Staví se vlastně do té role oběti, brečí, stěžuje si, je chudinka. No a tím se tě vlastně snaží donutit couvnout. Za druhé zvyšuje kritiku. Reaguje vlastně útoky, jo? Nějaký jako sarkastický poznámky, tichý ponižování, nenápadná kritika a vlastně tímhle se tě snaží hodit zpátky na to tvoje místo, jo? Který je tam dole. Za třetí tichá domácnost, jo, to už my dobře známe, to jsme se bavili v minulých videích, je vlastně chladná, neodpovídá, snaží se v tobě vyvolat pocit viny. Za čtvrté moje oblíbené, snaží se všechny poštvat proti tobě. Šíří vlastně překroucený příběhy, aby si získala nějakého spojence k sobě. Je to klasická očerňovací kampaň, která z tebe vlastně udělá to špatný dítě, že jo. A blížíme se do finále, za páté opakovaně testuje tvoje hranice. I když má jasně věci vysvětlený, tak vlastně opakovaně posouvá nenápadně ty hranice, provokuje, narušuje je a dělá to protože nemůže přijmout ztrátu té kontroly nad tebou. A tímto videem hledám oběti narcistických rodičů. Jak žijete, nebo respektive jak se vám přežívá?